Připravte si děti nějaký papír a tušku nebo pastelku a nejdřív si uděláme takový obrázek a pak řeknu další úkol. Tak a co z toho bude? Oblouček a rovná čára. Hned je tady loďka malá. Pak dáme do lodičky dva stožáry, dvě tyčky. Na stožárech plachty vlají, příznivý vítr chytají, plachetnice tiše pluje, na vlnách se pohupuje. Tak a co nám vzniklo? Plachetnice, jak pluje na vlnách. Tak máme takovouhle lodičku. No a vlnky, které jsme tady si zkusili, budou za domácí úkol v učebnici na straně, kde to budeme mít, tohle už jsme dělali, na straně 30. Tady máme taky takovou plachetnici a naším úkolem je dokreslit na moři vlnky. Děti, jen vás upozorním, když si trénujeme takovéhle různé čárky, a vlnky a podobně. Nechejte si záležet, až budete v první třídě a budete se učit psát písmenka, tak nejde o to, jako honem halabala to rychle udělat, ale jde o to, aby to bylo hezky a přesně. Takže správně si drž tušku a tady si potom zkus, začneš vždycky na levé straně a pojedeš nejdříve ten první řádek, já jenom naznačím, jo, já do toho psát nebudu, takovouhle vlnku, až do konce. Zkusíš si všechny a snaž se přesně. Nechvátej a vždycky začni nalevo a dojeď pěkné vlnky, jak na moři, až do konce. Jo, vy tam máte vlastně nápovědu až i do posledního řádku, takže se snaž jakoby psát podle těch vlnek, které tam máš předkreslené. Až budeš mít hotovo, tak mi to vyfoť a pošli ke kontrole.